Krásné, slunečné a ještě prázdninové odpoledne vám přeji tady odtud z Teplic. Za malý okamžik nás čeká začátek předehrávky čtvrtého prvoligového kola sezóny 96-97, ve kterém se střetnou domácí Teplice a hostující pražská Slavia. Vidíte velmi slušně zaplněný stadion tady v Teplicích s kapacitou 18,5 tisíce diváků. Je tedy, jak už jsem říkal, velmi slušně zaplněný. V tuto chvíli se samozřejmě ještě netroufám odhadnout počet diváků, to se určitě v průběhu zápasu dozvíme. My se ale teď podíváme na sestavy obou týmů, na ty základní jedenáctky, které se představí od začátku dnešního utkání. Takže hostující pražská Slavia. V bráně s jedničkou Jan Stejskal a v poli 2 Jiří Lerch, 3 Sladan Ašanin, 4 Luboš Kubík, 5 Pavel Horvát, 6 Ivo Ulich, 7 Edvard Lasota, 8 Martin Pěnička, 9 Karel Vácha, 10 Jaromír Jindráček a 11 Tomáš Hunal. Na střídání připraveni s 12. Robert Wagner, se 13. Lukáš Jarolím, se 14. Kennedy Čihury, s 15. Jiří Vávra a do brány s 19. dnes Radek Černý. Trenérem je František Cipro. Domácí Teplice v bráně 1 Libor Macháček a v poli 2 Vladislav Michiska, 3 Radek Kronďák, 4 Pavel Fasner, 5 Zbyněk Krampáček, 6 Petr Brabec, 7 Petr Fousek, 8 Zdenko Frťala, 9 Pavel Verbíř, 10 Svatopluk Havanec a 11 Radek Divecký. Na střídání připraveni s 12. Zdeněk Rollinger, se 13. Petr Bystroň, se 14. Roman Harvatovič, s 15. Miroslav Chytra a do brány s 22. Luděk Jelínek. Trenérem je František Cerman. Je ještě dostatek času, takže se podíváme i na rozestavení obou týmů. Takže Teplice v bráně s Macháčkem, potom tříčlenná obrana, pětičlenná záloha a vepředu dva hroty Verbíř Divecký. Slavia zvolila do dnešního zápasu trošku jinou taktiku, než hrávala předtím. Nastupuje pouze s jediným útočníkem, a to Váchou. Také pětičlenná záloha a čtyřčlenná obrana. Tady trenér Slavie František Cipro. A my už v této chvíli máme také připraven rozhovor s druhým dnešním trenérem, to znamená s Františkem Cermanem. Pane Cermane, před chvíličkou jste mi říkal, že bod ze Slaví pro vás bude málo. Není to příliš velká troufalost proti mistru takhle dopředu předpokládat? No, možná, že jsem přílišnej optimista, ale já jsem zvědavý, jak se zápas vyvine, a já doufám, že se hrajeme vyrovnaný utkání a přitom štěstí bychom mohli vyhrát. A co pro to uděláte? No, Slaví máme přečteno, já myslím, že jsme udělali moc, že jsme vysledovali Slaví, viděl jsem ji, když hráli s Budějovicem a viděli jsme ji v Ústí. A já doufám, že mužstvo si vzalo po taktické stránce všechno a že se hrajeme otevřený utkání. Pane Cermane, vám děkuji. Jak jste tedy slyšeli, v Teplicích se v dnešním zápase myslí minimálně na bod. Dokonce někteří odvážlivci i na tři. Slavia dnes přijela do Teplic také bodovat. Tady máme trojici rozhodčích, jako hlavním dnes bude Milan Brabec. Na pomezí mu budou pomáhat Miroslav Průcha a Luboš Helebrant. Slavia v dnešním zápase má stále ještě co dokazovat po tom nepříliš dobrém vstupu do podzimu, ale jak už jsme říkali, i podle toho rozestavení, které jste viděli na samém začátku přenosu, Slavia začne zřejmě spíše s defenzivnějším pojetím. Slavisté asi hlavně vzhledem tím již zmiňovaným nepříliš dobrým výsledkům na začátku podzimu vždyť vlastně dvakrát prohráli a nevstřelili ani branku Curychu. Předkole lize mistrů, tady vidíte prakticky zaplněnou hlavní tribunu tady v Teplicích. Slavia poté v lize jen remizovala 1-1 doma s Opavou. V posledních minutách vybojovala remízu na Viktorii Žižkov 2-2 a v tom posledním zápase poprvé vyhrála na podzim, a to 3-0. Když se podíváme na statistiku Teplických, mají zatím vzácně vyrovnanou ze tří zápasů. Jednou vyhráli, jednou remizovali a jednou prohráli. Skóre 3-4 a 4 body. Všechno už je tedy připraveno k zahájení předehrávky čtvrtého kola naší první fotbalové ligy. Milan Brabec se už dívá na hodinky a každou chvilku provede ten úvodní hvist. Slavia v první půli v tradiční červeno-bílé kombinaci hraje zleva doprava. Na začátek. Ulich byl v prvním souboji s Diveckým.
Kubík. Ulich. Tam je Vácha. Vácha teď místo střely volil centr do vápna. Tak práce pro brankáře Libora Macháčka. Teplice se mohou pochlubit velmi silnou, dokonce hned trojicí brankářů. Od začátku podzimu dostává důvěru trenéra Františka Cermana Libor Macháček. Na lavice dnes jako dvojka připraven Luděk Jelínek. Jako trojka dnes působí Jiří Krbeček. To tedy znamená všechno zkušení. Prvoligoví brankáři. Další velká šance Slávie. Teplíští do toho zápasu vstoupili hodně nervózně. Dovolili Slávii už dvě šance. Vlastně během jedné minuty tento muž musel už po druhé zachraňovat. Domáci teď budou vhazovat. Ladislav Mikiska. Jindráčku v pas na Ulicha. Kronďák. Před Verbířem zasáhl Hunal. První ligu tady v Teplicích můžeme sledovat opět po 12 letech. Teplice hrály naposledy ligovou soutěž v sezóně 83-84. Vácha. U něj Brabec. Vazovat budou domácí. Vlastně teplická prvoligová historie má doposavat 4 etapy. Ta první, kdy se Teplíši dostali do ligy v roce 48 a byli v ní vlastně až do roku 52, kdy vlastně v rámci reorganizace naší tělovýchovy přišli o místo v první lize. Tou druhou etapou byla ta jejich nejslavnější od roku 64 do roku 79, třetí již je zmiňovaný pouze jeden ročník, 83-84, čtvrtou etapu píší Tepličtí hyní. Verbíř je dopředu, stíhán Hunalem. Souboje těchto dvou mužů se v dnešním zápase můžeme jistě ještě těšit. Tomáš Hunal, který se například na Viktorce nevešel ani na soupisku, byl do dnešního zápasu pověřen úkolem hlídat tohoto vlastně novice v reprezentaci Dušana Uhryna pro zápas příští středu v Jablonci do té přípravy s Islandem. František Cipro. Vácha ještě udržel míč, navíc byl faulován Brabcem. Lerch. Špatná přihrávka. Verbíř. Měl opět Hunal, který byl teď důraznější. Znovu Lerch, kterého trenér František Cipro zkouší na místě, kde hrával do začátku léta Radek Bejbl. Divecký v šanci! Jan Stejskal sice nemusel zasahovat, ale první příležitost Pavla Verbíře. A následně Radka Diveckého. Svatopluk Habanec rozehraje roh. Vladislav Mikiska to zkoušel. Máme tedy za sebou první pětiminutovku. A na šance už je to vyrovnáno 2-2.
Tady uvidíme Mikisku v pokus ještě jednou. Slávy jste ho nechali hlavičkovat. Jan Stejskal opět jen kontroloval pohledem. Po druhé Karlu Váchovi utekl míč takto do zámezí zbytečně. Váchu by v tom útočení měl, ale teď se budeme věnovat spíše Teplickým, je Divecký. Pěnička. Nazval budou opět domácí. Váchu by v tom útočení měla doplňovat především trojice Jindráček, Horvát a také Ulich. Menšek si pro tedy zvolil tentokrát pouze jediného útočníka. Kubík uhlídá, ale před Habancem rozehrávat bude Slavia. Další náš reprezentant, Luboš Kubík. Již pro domácí. Ladislav Mikiska. Divecký odvracel, Kubík a Mindráček. Radek Rondiák odvracel. Lavička Teplic. Druhý zleva František Cermán, vedle něj jeho asistent Přemysl Bičovský. Unal vybojoval pro Slávy out. Tomáš Unal. Hráč, který bývá používán především do obranných činností Slávie. Přihrávka směřovala na Radka Diveckého. Pískáno, je pískáno, to by mělo být v tomto případě příležitost pro Teplice, je to tak. Ladislav Mikiska, hráč, který prošel Roudnicí nad Labem, Žatcem a od roku 91 je v Teplicích. Takto z pravé strany zacentroval. A míč na smůlu pro Teplice se už k Radku Diveckému nedostal. Rozehrávat bude opět Habanec. Divecký si skákal na míč. Rohový kop. Radek Divecký. Autor zatím jedné ligové branky při svých třech ligových startech. To v tom posledním ligovém utkání v Ostravě. Další šance. Bude z toho další rohový kop. Tak ty domácí hodně zatápějí Slávy. V jejich vlastní šestnáctce. I ten tlak bude na chvíli přerušen, protože na trávníku zůstává Vladislav Mikiska. Který se tam zřejmě v tomto hlavičkovém souboji četl se soupeřem. Je to tak. Byl tam střed hlaviček. Doufujeme, že to bude v pořádku. Vidíte z tohoto pohledu, že v Teplicích je nejen slunné počasí, ale hodně tady také fouká vítr. Což samozřejmě bude v každém poločase výhoda pro jiné mužstvo. Tentokrát Kroňák si tam skákal.
ten pokus. Radek Kronďák. Hráč, který se narodil v Praze, kromě Motorletu a pražských Bohemians prošel i Sušicí, Českými Budějovicemi, také Brandýsem, Blšany, Turnovem a nakonec tedy skončil v Teplicích. Lerch. Stále Jiří Lerch. Postavení mimo hru, v něm Karel Vácha. Gesto Miroslava Průchy naprosto jasné. Karel Vácha, rodák z Českých Budějovic, který vlastně až do 15 let hrával krom fotbalu také hokej za Motor České Budějovice. Kousek. Centroval přes Lasotu. A tu Luboše Kubíka končí míč v zámezí. Naprostá převaha domácích fanoušků žene Teplické. Bylo krátké na Habance. Vácha teď tvrdě sražen Petrem Brabcem. Obránce. Myslím si, že teď se domácí diváci zlobí naprosto zbytečně. Celé evidentně byl Slavan Ašanin přidržen Radkem Diveckým. Rozehrávat bude opět Luboš Kubík. Tak ne, přenechává Stejskalovi, suverénní brankářské jedničce ve Slavii. I když nutno říci, že podzim ho také nezastihl úplně v té ideální formě, konec konců v tom odvetném utkání s Zürichem dostal důvěru do brány Jaromír Blažek. Jan Stejskal už je opět zpět mezi tyčemi. Ulich. Tam je Horvát. Pravačkou odcentroval, nakonec se centr změnil ve střelu Pavla Horváta, hráče, kterého už v průběhu podzimu získala Slavia z Jablonce, jinak odchovance pražské Sparty. Hunal. Verbíř. To si samozřejmě slávisti dnes budou, co by na největší hvězdu Teplický dávat velký pozor. Lasota, Horvát, jednička. Ulich teď neprošel přes Biňka Rampáčka. Ivo Ulichovi se teď kraut hodně nepovedl, vazovat budou domácí. Zbyněk Rampáček. Domácí budou opět vazovat. Tentokrát Pavel Fasner. První čtvrthodince utkání zatím 0-0. Loket teplického Vladislava Mikisky. Rozhodl o tom, že bude opět rozehrávat Slavia Josef Pešice. Hraje se dál Lerch. Faul Jiřího Lercha na Radka Diveckého. Hraje Pavel Fasner.
Je to jasné, Tomáš Hunl hraje osobku v dnešním utkání a Pavel Verbíře, se kterým se vydali na druhou stranu té útočné zóny. Kousek musel až Liboru Macháčkovi. Verbíř u něho Hunal. Tady za míčem Habanec. Tak bych si teď dobře poradil. Míče znovu tepličtí Petr Fousek. Nadějné situace bude pouze out. Zdenko Frtěla. Tam je Divecký, ale také Jan Stejskal. Herbíř. Hraje se dál. Mikiska. Slávia Horvát, Ulich. Je faul, to už je faul Pavla Horváta. Na trávníku zůstává ještě Ivo Ulich. Zřejmě vinou tohoto souboje se Zbyňkem Rampáčkem tam utržel nějakou tu ránu. Ani za to tolik nemohl Rampáček jako se čtyřkou Pavel Fasner. Nebyl tím, kdo zasáhl Ivo Ulicha. Ulich už ale u míče. Pasota. Šanin. To už je out. Myslím, že po té necelé čtvrtině utkání zatím Tepliští obstojně drží krok s obhájcem titulu. Vácha. Pěnička. Stále se nemůže přes Fasnera prosadit. Je to zkouší na Horváta. Divecký. Už je dlouhé. Hazovat bude Slávia. Martin Pěnička. Vlastně nejmladší z té trojice bratrů. Znovu Pěnička. Vácha. Nestihl už vystřelit přes Radka Kronďáka navíc. Při tom zkusu fauloval. Že který působí na postu posledního v Teplicích. Teď to přijde. Kronďák byl dříve u míče a Vácha už zasáhl pouze jeho nohu. Radek Kronďák. Zkouší to dlouhým pasem. Náci budou vhazovat. František Cerman. Pavel Verbíř rozehraje roh. Který bude směřovat Janu Stejskalovi, stejně jako ke Karlu Váchovi. Ulich odkopává. To faul, ano. Horvát fauloval Fasnera. Ještě se samozřejmě snaží hodně rychle rozehrát. B.
Brabec. Další míč končí od Ašanina v zámezí. Po 20 minutách v Teplicích zatím stále bez branek. Ivecký. Kopat se bude od brány Jana Stejskala. Radek Ivecký. Vidíte, 22letý, teprve 22letý útočník Teplic. Sleden a Šanin. Jedna z té velké spousty posil před začátkem této sezóny do barev Slavie. Fasnér. Vazoval budou domácí. Verbíř tam doslova vletěl, ale bylo to posouzeno jako nedovolený zákrok. Rozehrávat bude tedy Luboš Kubík. Znovu přenechává Janu Stejskalovi. Pravdou je, že František Ciproj do dnešního zápasu měl opravdu z čeho vybírat, když nutno říct, že to vybírání mu usnadnila zranění a karty. Pro karty chybí Hyský. Kvůli zranění nemůže nastoupit ani Šmejkal, ani Pavel Novotný. Míč je Horvát. Vácha faulován. Vácha faulován. Brabec odkopává. Jednička. Tvrdý sklus Jiřího Lercha. Hra stále pokračuje. Zdá se, že ačkoliv do toho mnohem tvrději šel Jiří Lerch, právě on, ten vzájemný souboj, kterému právě v tuto chvíli došlo, odnesl více. Zatímco Zbyněk Rampáček je v pořádku, Jiří Lerch stále ještě zůstává na trávníku. Pokud by nemohl pokračovat ve hře, bylo by to určitě velké oslabení pro Slávii. Nicméně pokud by se asi v tuto chvíli pískal faul, byl by odpískán proti Slávii. Tady je lavička Slávie. Plně vpravo Jiří Vávra, teď Lukáš Jarolím. Jindráček. Lasota. Ulich. Zkoušel to tam prostrčit na Horváta. Slavia se teď na chvíli dostává před bránu Libora Macháčka. Když to zatím žádné vážnější střele nevede. Co teď? Vácha se opět neprosadil. Verbíř a u něj kdo jiný než Hunal. Verbíř faulován a vypadá to na první žlutou dnešního utkání. Tomáš Hunal. Tomáš Hunal dostává ve 24. minutě první žlutou dnešního zápasu. Po tomto zákroku naprosto správně ocenil Milan Brabec tento zákrok Tomáše Hunala žlutou kartou. Horvát. Ale pustil si to na dlouhou nohu Rampáček. Fasnér. Tam je úplně volný Petr Fousek. Toho ale ten centr zahnal.
Na trávníku zůstává Verbíř. Byl velmi tvrdě zasažen Martinem Pěničkou. Pavel Fasnera dostává za to také žlutou kartu. Pavel Fasner se opravdu jen velmi pozvolna zvedá z trávníku. Martin Pěnička se sice zdálo, že šel do míče a že ho také odkopl. Pavel Fasner už na nohou. Už 31letý. Zadák Teplic, rozehrávat bude Habanec. Tam nikdo z Teplických. 26. minuta. Teplice, Slavia Praha zatím 0-0. Stejskal, který vlastně, pokud to vezmeme kolem a kolem, tak tím prohlášením, že nebude reprezentovat, přišel v létě o evropské stříbro. Teď Ulich. Horvát. Dostal to pod brány. Miroslav Trucha stál. Takový metr od celé situace, takže všechno musel dobře vidět. Pavel Horvát už jen zbytečně gestikuloval na místo, kde stojí rohový praporek. První pomezní dnešního utkání Miroslav Trucha. Verbíř jde za míčem. Fasner. Znovu Verbíř. Krátce neprosadil přes Pěničku. Zbyněk Rampáček. Jedna z těch posil, která zamířila před začátkem sezóny do Teplic. Tepličtí hodně posilovali před začátkem sezóny. Vlastně tu loňskou odehráli s hráči s věkovým průměrem okolo 22 let, to tedy znamená s velmi mladým kádrem. Trenér František Cerman vznesl požadavek před začátkem první ligy, že chce posílit zkušenějšími hráči. Právě Rampáček, který přišel z Liberce, je jedním z nich. Habanec. Verbíř teď fantasticky poradil s Ašaninem. Habanec. Zkusil to z dálky. Jan Stejskal. Svatopluk Habanec. Habanec převzal přihrávku v tom úniku od Verbíře. A spousty od dálky vyzkoušel Jana Stejskala. V reálu už v útoku Slavia. Brabec teď se na potřetí dostal k míči. Šanin. Nejtiska teď hledal nepřesně Fouska. Jana Stejskala se v létě dokonce ucházeli ještě jeden z ligových týmů v Portugalsku. Jana Stejskala zůstal. Lasota. Jindráček. Domácí zažehnali nebezpečí. Po půl hodině hry, kdy domácí stále drží čisté konto, je Radek Kronďák.
Jisté konto drží, ale Jan Stejskal. Po 30 minutách tedy 0-0. Pavel Horvát zřejmě rozehraje. Který nastoupil poprvé za Slávii v pražském derby proti Viktorii Žižkov. Má tedy za Slávii zatím odehrány dva zápasy. Stihl už střelit jednu branku v tom posledním kole z penalty proti Českým Budějovicím. Rozehrál Kubík. Ani teď to není branka. Karel Vácha to zkoušel. Kdy ještě potom souboj zůstává na trávníku. Vidíme to ještě jednou z pohledu zadní kamery. Vácha nikým nehlídán. Tak to hlavičkoval. Těsně vedle brány Libora Macháčka. Opravdu scházeli snad jen centimetry. Zrovna tak jste ale viděli, že Karel Vácha těsně po té hlavičce utržil úder od teplického brankáře. Mimochodem golmana, který stejně jako Zbyněk Rampáček přišel do Teplic z Liberce. No to určitě není náhoda, protože novým manažerem Liberce je Slavoj Prokopec. Pardon, Teplic samozřejmě. Tady Wagner, který se rozcvičuje, to je samozřejmě pochopitelné. Při zranění Karla Váchy. Jindráček. Karel Vácha zůstává stále v ošetření za teplickou bránou. Co už sice zvedá, uvidíme. Zdá se, že bude moci pokračovat dál, teď ale faul Slavie. Na trávníku zůstává Radek Divecký. Karel Vácha už míří ke středové čáře, aby mohl po pokynu rozhodčích se zapojit do hry. Tady víme ještě jednou ten zásah Lercha. Také Radek Divecký už na nohou. Vácha v poli, takže opět 11 proti 11. Připraven Pavel Fasner. Pat se bude od brány Jana Stejskala. Vidíte, Vácha už v pořádku. Pokud jsme mluvili o zraněných absentujících hráčů pražské Slávě, ani Teplice dnes se nenastoupili v tom úplně nejsilnějším složení. Už od zápasu s Bohemians tady doma laboruje se zraněním Just navíc. Úplně nové zranění, a to zad se objevilo u Řízka. Takže také dva hráči Teplic dnes nejsou k dispozici. Pět Karel Vácha. Zbyněk Rampáček. Horvát, faulován Diveckým. Čtyři a 30 minut za námi, stále 0-0, rozehrávat bude Slavia. Horvátův přímý kop. Tam je Pěnička. Pískán faul. Veškeré vzrušení tedy zbytečné od píska na faul budou rozehrávat domácí. Tak to došlo k té skrumáži před bránou Libora Macháčka. Viděli jste, jak tam byl Vácha přidržen za dres. Pískáno bylo ale na opačnou stranu.
Ural nestihl odvrátit, tak snad teď Kubík. A Banec. Narazil si s Mikiskou. Bousek. Hezká kombinace Teplic, ale vše končí opět u Jana Stejskala, tady Pavel Fasner. Pavla Verbíře, který už dobíhal do 16 Slávie. Ze všeho bude ale jen kop od brány Jana Stejskala. Slávii čeká tentokrát už v prvním kole poháru UEFA švédské Malmö. Trenér Cipro ještě před tímto ligovým zápasem se byl ve Švédsku podívat na svého nejbližšího soupeře v poháru. No to říct, že přijel nepříliš nadšený, protože viděl vynikající výkon svého budoucího soupeře, takže se Slavia má na co těšit. Další kop od brány Jana Stejskala. Na druhou stranu slavisté mohou očekávat velkou pomoc od Dika Lidmana, který působil ještě v loňské sezóně ve Slávii a který se také Františku Ciprovi při jeho švédské návštěvě dostatečně věnoval. Habanec jen k Pěničkovi, ten je faulován Diveckým. Má 30 minut za námi, gol stále nikde. Je to zatím spíše takový souboj ve středu hřiště. Teď ale Pěnička na poslední chvíli. Martinu Pěničkovi stlumil tu střelu Petr Brabec. Martin Pěnička se hodně zlobí. Tady je vidět, měl to na tu jeho béčkovou nohu na levačku. To je to Henroch. U něj Pavel Horvát. Domácí jistota Libor Macháček. Stejskalovi v dnešním zápase dělá dvojku Radek Černý. Je tedy na postu brankářů, co se týče alespoň dvojky, to František Cipro hodně střídá. To je nedovolený zákrok. Zdá se, že se to obejde bez žluté karty. Radek Černý. Samozřejmě, že všichni brankáři a nejen ve Slávii, kteří nechytají ligu a jsou na postě dvojky, dostávají příležitost alespoň v Bčku. Váhův centr! Bylo mimo. V Teplicích je otázka Bčka řešena trochu jinak, protože vlastně Bčko Teplic hraje až v divizi. To tady v Teplicích vlastně v celém okolí funguje velká spolupráce v případě Teplic především s druholigovým Úsím. Ozovat budou hosté.
v 41. minutě. Stav zatím 0-0. Lerch. Horvát. Je pískáno. Už je velmi slibná příležitost pro Slávy, samozřejmě k nevoli všech teplických příznivců tady na stadionu. Po mezničáře vyráží František Cermán. Ale tento rozvážný trenér spíš teď diriguje zeď a případně brankáře, než aby se zlobil na rozhodnutí sudího Brabce. Vezdi vlastně všichni tepličtí. Kubík to zkusil, ale zasáhl jen Vladislava Mikisku, který zůstává na trávníku, byl to velmi nepříjemný. Byl přímo do hlavy. Vladislav Mikiska. 27-letý obránce. Vidíte, Luboš Kubík se snažil tak napůl obstřelit, napůl přehoupnout míč. Přes tu zeď. Na již samém kraji stál Vladislav Mikiska a utržil tu ránu. Během toho ale dostali třetí slávista žlutou kartu, tentokrát Edvard Lasota. Bylo to zřejmě nějaké naprosto zbytečné protesty u hlavního rozhodčího Milana Berbra. Je pískáno. Zahrávat budou tepličtí. Přibližně dvě minutky nám zbývají do konce první 45. Předehrávce čtvrtého kola, zatím Teplice Slavia 0-0. Na šance zatím jen mírně vede hostující tým, to znamená Slavia. Většinu ale těch šancí blížících se gólu jsme viděli v samém úvodu utkání. Teď už je to spíš taková bitva. Když nutno říci, že Teplice co by nováček v první lize zvládají souboj s obhájcem zatím velmi zdatně. Nervózní dvojice si pro Pešice. Zvolat budou opět domácí. Dívecký teď přenechává Fasnerovi. Přes Bílinu, Jíčín a Most se dostal tento 31-letý levý bek do Teplic. Vlastně toto ustál, takže bude rozehrávat Slavia. A další naprosto zbytečná žlutá karta. Tentokrát tedy došlo i na domácí Radek Divecký. Prvním držitelem žluté karty. Domácím týmu. Vidíte, půl minutka nám zbývá do konce prvního poločasu. Zvolat budou domácí. Další dlouhý hod Pavla Fasnera, tady ale Radek Divecký. Frtěla dlouhým odkopem na Verbíře. Lavička Teplic. Tady vidíte vlastně pohled od trenéra Františka Cermana a našeho kameramana Tomáše Cermana. Yeah!
zřejmé, že v tomto případě jde o shodu jmén, stejně tak jako v případě Milana Brabce, dnešního hlavního rozhodčího, který v tuto chvíli končí první poločas utkání. Ta shoda jmén jde o Petra Brabce, který hraje za Teplice a který předtím působil ve Zlíně. V každém případě, ale po prvních 45 minutách jsme zatím tady v Teplicích branku neviděli. V předehrávce čtvrtého kola tedy hrají Teplice s pražskou Sláví zatím 0-0. My v tuto chvíli už máme připraven rozhovor. Pavel Verbíř hraje teprve své čtvrté ligové utkání, ale vypadá to, že vůbec nemáte žádnou trému, že jste se zbavil jakéhokoliv nováčkovského ostychu. To vám vůbec soupeři nevadí? Ale samozřejmě, že vadí, ale myslím si, že kdybych chodil do zápasu s tím, že budu mít strach nebo respekt, tak bych na tom hřišti nebyl nic platný. No, snažím se hrát fotbal tak, jak ho nejlíp umím a zatím to vychází. No. A vidíte nějaký podstatný rozdíl mezi první a druhou ligou? Samozřejmě, že tam rozdíl je hlavně v technice a v taktice. No. Druhá liga je víc bojovnější. Dokážete během zápasu si také vzpomenout na svou čerstvou nominační pozvánku do reprezentace? Na to vůbec během zápasu nemyslím. Tak děkuju a běžte do kabiny. To byl tedy Pavel Verbíř v rozhovoru Daniela Packa. V tuto chvíli se Teplic tady, řekněme, na takových 12-13 minut loučíme. Samozřejmě na začátku druhého poločasu se opět uslyšíme a uvidíme. Po druhé vás zdravím ze stadionu v Teplicích, kde sledujeme předehrávku čtvrtého ligového kola mezi domácím FK Teplice a hostující pražskou Sláví. Po prvních 45 minutách je zatím stav nerozhodný 0-0. A my máme opět připraven rozhovor s Františkem Cermanem. Pane Cermane, tak zatím vaše předpoklady, je to 0-0, jste spokojen nebo nespokojen? No, je to vyrovnané utkání. Určitě to bude mít stejný vývoj, já předpokládám na druhém poločase, kdo bude trošku šťastnější, já dá branku, asi vyhraje. No a teď byste to bral v tuto chvíli, remízu? Nebral. My jsme hecovali mužstvo a snažíme se, aby jsme dotáhli zápas do vítězného konce. Řekněte mi, jaký pokyn jste dal do druhého poločasu? Změnil jste něco? Nezměnil jsem nic, jenom že Slavia změnila, jak jsem teď dostal zprávu, půjde na hřiště Wagner. Takže musíme posunout obranu, hrají na jednoho útočníka, teď budou hrát na dva. Ale nic to na našem postavení nemění, radši se trošku jenom posunou a budeme pokračovat ty naší hře, co jsme hráli doteď. Jak jste zatím spokojen s výkonem reprezentanta Verbíře? No vidíte sami, Verbíř se prosadil, Luna dostal žlutou kartu, tak se domnívám, že splňuje předpoklady. Verbíř se v reprezentaci objevil poměrně rychle, není to příliš rychle? Tak já věřím, že Dušan Uhrin ho sledoval delší dobu, protože na řadě zápasu, když jsme hráli o postup do první ligy, tak tady byl. A Verbíř si rozhodně to zaslouží, že je v reprezentaci, protože jeho zásluhou jsme vlastně postupovali do první ligy, jeho branky byly velice důležitý, dává rozhodující góly a já doufám, že to třeba i dneska vyjde. Pane Cermane, děkuji. Jak už jste tedy slyšeli, do druhého poločasu by mělo v celku Slávy dojít k jedné změně, měl by se tedy do hry zapojit s dvanáctkou Robert Wagner, tady máme Pavla Verbíře, jak už jsem tedy říkal, nového reprezentanta a máme další rozhovor. Pane Cipro, vaši hráči zatím hrají tak nějak napůl, se mi zdá, soupeř je až příliš aktivní. No tak soupeř je aktivní, to samozřejmě, ale protože to není žádný nováček, i když nováčkem je v naší lize, mají tam dobrý fotbalisty, ale je to taková plácaná, nakopávaná, zakopávaná, my jsme se tomu bohužel přizpůsobili, oni překlenou nás cel hřiště dlouhými balony dopředu a my to hrajeme taky, žádná mezihra tam není, že by hráli na půl, to bych neřekl, ale prostě některý nehrajou tak, jak by měli. Dobře, takže pojďme se dívat na fotbal. To byla tedy naprosto výstižná hodnocení jak Františka Cermana, tak Františka Cipra. Oba týmy už jsou připraveny do druhého poločasu. Ze šestkou tedy opouští hřiště Ivo Ulich a s dvanáctkou ho nahradí Robert Wagner. Před Jindráčkem zasáhl Rampáček. Kubík. Hunal. Znovu Tomáš Hunal, vlastně odchovanec pražské Slávie. Lerch.
Slavia teď vyčkává s rychlejším přechodem do útoku. Bylo nepřesné na váku. Je to asi přesně tak, jak říkal trenér František Cipro. Je to asi více než pohledný fotbal, taková nakopávaná. Nový muž, Robert Wagner, čistě ozbrojen. Hosté budou alespoň vhazovat. Tady je Robert Wagner. Hráč, který přišel do Slávie, stejně jako Daniel Šmejkal z Viktorie Plzeň. Rážička s píničkou nevyšla. Rozehrávat budou domácí. Kubík teď ne příliš jistě. Lerch. A Šanin. Zovat budou. Ano, tepličtí. Jsem říkal, že do Teplic přišel z Liberce jak Macháček, tak Rampáček. Další velkou posilou byl Petr Brabec, který přišel ze Zlína. Ještě jedna velká posila přišla, ale to se dnes, jak už jsem říkal, pro zranění nemůže představit. A to je Marián Řízek, právě s Ústí nad Labem. Zase ten do zámezí, Teplice tady budou opět vhazovat. Petr Fousek. Znovu příležitost pro Petra Fouska. Hráček, který už to má také hodně za sebou, prošel Bohemians Ústí, pražskou Duklou i Duklou Tábor. Zahrávat se bude od brány Jana Stejskala. Tady, jak už jsem tedy říkal, další Brabec, tentokrát Milan. A ne hráč, ale hlavní rozhodčí dnešního zápasu. Rampáček na dvakrát. Po třetí, Fasner. Hlazovat bude Martin Pěnička. Projeny 4 minuty z druhého poločasu, Teplice, Slavia 0-0. Horvát. Nedůrazně. Fousek. Těla. Bylo asi trošku zbytečné už na Verbíře. Stále Pavel Verbíř. Vidivecký. A Habanec. Už je to dlouhé. Frťala. Jan Stejskal. Příliš mnoho přihrávek, které donutilo nakonec až Zdenka Frťalu ke střele na bránu slavistického golmana. Habanec tak to přistrčil Frťalovi a Jan Stejskal musel u blížší tyče zachraňovat. Zdenko Frťala. Verbíř, ale to už utekl míč do zámezí Pavlu Verbířovi, který má smlouvu v Teplicích do léta 97. Je to hráč, u kterého se mimochodem před časem také zajímali České Budějovice, Hradec Králové, Jablonec a také pražská Slávia. František Cipro ho chtěl ještě získat před začátkem této sezóny. Tepličtí, ale samozřejmě co by nováček první ligy si takovou tu hvězdu chtějí udržet. Horvát. Čistě ozbrojen. Lasota. Lazovat budou domácí. Petr Fousek.
teprve 24-letý rodák z Ústí. Tam jde Fasser za míčem, u něho pěnička. Pavel Fasner. Podařilo se mu prosadit přes Martina Pěničku. Jan Stejskal mu blížší tyče kontroloval. Teplický rodák Pavel Fasner. Vedlíš u míče. Tentokrát hned dvojice slávistů proti němu. Hunal s Lasotou tentokrát vybojovali aut. Kronďák. Kubík. Ano, bylo to přestrčení Brabcem. Postiženým byl Karel Vácha. Gestom Milana Brabce. Bylo jasné. Faul na Edvarda Lasotu. Už jsme viděli při tom předešlém rozehrání, jak Luboš Kubík jen tak bezradně rozhazoval rukama, kam má přihrát. Tady uvidíme ten faul na Lasotu ještě jednou. Provinil se Mikiska. To je, myslím, také určitým způsobem typické pro hru Slávie v posledních zápasech. Velmi těžko se hledá volný hráč. Slávisté se málo nabízejí v té rozehrávce. Kubík to zkusil, ale opět jen do zdi. Luboš Kubík. Určitě znáte ty jeho peripetie. Tenkrát ještě s účinkováním v zahraničí, proto ve Slávii stále jen na hostování z Lázní Bohdaneč. Bude to karta, ano. Přitvrzuje se Petr Fousek. K nevoli domácích fanoušků dostává jako druhý hráč Teplic žlutou kartu. Petr Fousek. Zákrok měl ještě přijít. Tady Tomáš Hunal, který už také v první půli dostal žlutou. Když on to má nepoměrně těžší v dnešním zápase, jak už jsem říkal, dostal na hlídání Pavla Verbíře. Vácha. Horvát. Nedostal se přes Frtělu, bude z toho rohový kop. Zdenko Frtěla. Rodák z Nitry. V roku 94 v Teplicích. Pavel Horvát. Kousek. Tam sprintuje Verbíř. Lerch teď rychlejší. Ale jen do zámezí. Jiří Lerch. Je ale vidět, že Pavel Verbíř asi patří do současného kádru reprezentace. Prohání zatím každého hráče úřadujícího mistra. Rampáček. Martin Pěnička byl důraznější. Přesto rozehrávat budou Tepličtí. Pískán faul.
teplickému hráči. Tady máme Kennedy Čihuryho, přezdívaného Mirečka. Určitě víte podle té série filmových básníků. Ta přezdívka se ve Slávii velmi rychle ujala. Kubík. Luboš Kubík měl dostatek času, aby si přehodil míč na levačku, bude z toho jen rohový kop. Hráč, který naposledy v lize nastupoval v Trnovicích. Sražená střela. Znamená další rohový kop. Tady Radek Kronďák. Horvátův roh. No ani tentokrát nikdo ze slavistů nehlavičkoval. Kubík tentokrát pravačkou. Tepliští se ubránili. Lerch. Hunal. Kubík. Ne Martin Pěnička. Další čistý zákrok. Petr Brabec. Petr Brabec, který kromě už zmiňovaného Zlína prošel Tachovem, Kladnem, začínal v Sokolu Braškov. Teď si trošku koledoval Libor Macháček. Kromě Čihurého vidíte, se rozcvičuje i Jiří Vávra. Domáci budou vhazovat. Frtěla. Fousek. Zdá se, že Tepličtí v této chvíli vycítili šanci, že by tento zápas nemuseli uhrát jen na remízu. Je vidět, že jsou mnoho větší chutí, stále častěji vyrážejí do útoku. V tomto střetu byl pískán faul Edvarda Lasoty. Pavel Fasner. Pošle míč do velkého vápna přes zboušenou zeď, tvořenou Jindráčkem a Lasotou. Kubík odvracel. Jindráček vyráží dopředu. Dostal se přes Vervíře, přes Fasnera už ne. Edvard Lasota, tady Pavel Fasner. Lasota. Lerch. Šanin. Vyhýbal se Fasnerovi, ale nedostatečně odpískán faul. Na Sladana a Šanina. Hráči, který přišel do Slávie z Inkeru za Prešič. Z chorvatského to týmu. Tady je velmi důrazný a kvalitní obránce. Po hodině hry Teplice Slávia zatím bez branek. Luboš Kubík. Co je pískáno v této chvíli? Offside. Pískán offside. Tomáš Hunal si tam ještě něco vyjasňoval s Milanem Brabcem. No z toho úplně prvního pohledu se zdálo, že Tomáš Hunal tam byl ve velkém vápně ještě přistrčen. Tady vidíte Kennedy Čihuryho, který se zřejmě už připravuje. Ještě před ním seděl kustod Václav Petrák. Předběhl Havanec. Teplice budou vhazovat. Tak přímo ke střídání se ještě neschyluje, takže vhazovat může Petr Fousek.
nepískáno a bude se rozehrávat od brány Jana Stejskala. Bráníku skončil Zdenko Frtěla. Ale se ještě nezvedá. Utržil tam zřejmě, vypadá to ano, ránu pravděpodobně do zátylku, tak to je velmi ožehavé místo. Střídat ale bude Slavia. Ve druhé změně dnešního utkání odstupuje tedy Jaromír Jindráček. Muž, který vlastně nastoupil poprvé od začátku zápasu s Českými Budějovicemi a dvěma brankami tento zápas rozhodl. Jeho nahradí tedy posila ze Zimbabwe Kennedy Chihuri. Hráč, který působil poslední dva roky na Slovensku v Tatranu Prešov, kde mu ale skončila smlouva. Ne, František Cipro s ním počítá jako s jedním z adeptů na nahrazení Radka Vejbla. Jak už jsem říkal, na toto místo zkoušeli v minulém utkání Jiřího Lercha. Zrovna tak se o tento post může ucházet i Jindráček. Tady vidíme oba už vystřídavší, vlevo Jindráček, vpravo Ulich. Možná jste zaslechli v našich rukových mikrofonech. Dostaneme se k tomu až teď. Pozvali budou domácí na dnešním utkání. Je 10 325 diváků podle hlášení. Teď ale už Jan Stejskal po pokusu Pavla Fasnera. To je, myslím si, tady je to vidět, zaplněná hlavní tribuna. To je, myslím si, výborná návštěva. Na to, když si vezmeme, že je pátek odpoledne a krásné počasí, určitě na naše poměry velmi slušná návštěva. Konec konců tady v Teplicích se také pro diváky dělá spousta věcí. Například je v rekonstrukci celý stadion. A to, jak uvnitř, vlastně přes léto byly předělány celé kabiny a sklady, tak změnu doznává i stadion. Z toho našeho pohledu, odkud se teď můžeme dívat, kompletně se vlastně mění sedačky už vlastně po levé straně od nás v komplexu hostů. Tady to vidíte, vlastně s Janem Stejskalem, to jsou všechno už nové lavičky. Podle šéfa místního fotbalu Františka Hrdličky. Vlastně dojde k rekonstrukci celého stadionu. Samozřejmě v průběhu ligy. Wagner. Faulován, ano, je odpískáno. Robert Wagner zastaven nedovoleným způsobem. Svatopluk Havanec se hodně diví, tady to uvidíme ještě jednou. No, z tohoto pohledu nepříliš jasné ani průkazné. V každém případě je odpískáno. Je Svatopluk Havanec. Tady vlastně jako jediný stojí na hranici velkého a malého vápna. Pavel Horvát bude rozehrávat. To byl Martin Pěníčka. Tak ne, byl to Tomáš Hunál. Tomáš Hunál byl tedy tím hráčem, který také z té hranice malého vápna hlavičkoval, navíc byl tam ještě atakován, takže to měl hodně těžké. Vše vyřešil Libor Macháček. Fousek.
Kubík alespoň na chvíli zažehnal nebezpečí. Lerch. Teď odpískáno. Milan Brabec se omlouvá. Bylo to upísknutí. Měl samozřejmě v této chvíli nechat výhodu se Šívaným. Ale konec konců to se také stane. Vácha. A co teď? Zřejmě největší šance zatím dosavadního průběhu utkání. Ní byl Edvard Lasota. Ještě Ašanin. Končí vedle brány. Největší šanci měl ale tento muž, Edvard Lasota. V 66. minutě se takto zjevil sám před brankářem Macháčkem, ale nedokázalo podstřelit. Je to vidět ještě lépe. Výborný zákrok Libora Macháčka. Edvard Lasota mohl být tím mužem, kdo mohl vstřelit první branku čtvrtého kola, zároveň vedoucí branku Slávie. Teď se o to též pokusí Robert Wagner, ale byl čistě ozbrojen. Pěnička. Lerch. Tam je Vácha. Libor Macháček. Rychleji zasáhl. Karlu Váchovi se zatím příliš v sešívaném dresu nedaří. Přišel Slávy přibližně na 15 milionů korun. Nejsem si jistý, zda doposavat zatím Slávy o této ceně přesvědčil. Pokud jsme ale u cenu vidíme, kdy svoji kvalitu v tom sešívaném dresu prokáže například Pavel Horvát, který... Vidíme teď ale Váchu. Pěnička. Čihury. Ještě Wagner. Jeho Brabec. Rohový kop. Vidíme tedy, kdy tu svoji cenu, která byla údajně něco okolo 25 až 29 milionů, ukáže tento muž, který je teď u míče, Pavel Horvát. Krondiák odvracel. Znovu Horvát. Pěnička posunul na Hunala. Lasota. Pěnička. To byl typický Martin Pěnička, který asi jako jeden z mála pokračoval v tom útoku do posledních chvil. Myslím si, že takových 80% hráčů by v této chvíli po tomto zákroku upadlo, ale Martin Pěnička postupoval dál. Branka z toho nakonec nebyla. Kousek. Před rampáčkem Čihury. 70. minuta s tímto stavem. František Cerman se už vydal z lavičky domácích Teplic, opět k pomezníčáře, aby usměrnil své svěřence. Máme před sebou posledních 20 minut. Domácí budou poprvé střídat, se 13 by měl nastoupit Petr Bystroň. Vidíme, koho nahradí. Tak František Šnobr, vedoucí domácího mužstva, drží v ruce čtyřku, to znamená Pavel Fasner. Bude tím, kdo odstoupí. Do hry se tedy zapojí
Petr Bystroň. Dítě také už zkušený 27letý hráč. Jivšku v centr. Příliš dlouhý. Necelá poslední čtvrtina utkání nás tedy čeká. V Teplicích jsme zatím branku neviděli. Asi nejblíže k ní měli hosté před malou chvílí z kopačky Edvarda Lasoty. Libor Macháček ale v té chvíli výborně zasáhl a tak je to tady stále bez branek. Nový muž, Petr Bystroň. Horvát. To Luboš Kubík ještě stihne. Verbížu v centr. Tam se nabíhá Frtěla. Všechno ale rychleji stihl Slanan Ašanin. Domácí přesto sklízejí potlesk. Domácí publikum je zatím opravdu vděčné za každou akci. Samozřejmě, že všichni se tady velmi těšili už. Je opět po 12 letech na tu první ligu. A zvolat bude Slavia. Opříští to samozřejmě zatím nemají příliš jednoduché, možná, že i trochu doplácejí zatím na tu nováčkovskou dáň, protože vlastně byly proti ním odpískány už dvě penalty v dosavadních třech kolech a obě tady domácí považují za sporné. Tady šance Hunala. Brondák zasáhl čistě, rozehrávat se bude od domácí brány. Tomáš Hunal. Macháček musel zasahovat před Čihurým. Vyskáno. Faul Edvarda Lasoty. A Petra Fouska. Uvidíme tu šanci Kennedy Čihuryho ještě jednou. Opět včasný zásah. Libora Macháčka zachránil domácí vlastně před jubilejní ligovou inkasovanou brankou doma. V trávníku zůstává ještě teplický brankář. Ke střídání se spíš ale bude chystat v táboře Slávie. Jiří Vávra už byl povolán zpět na lavičku. Tady ho máme. Takže uvidíme, zda dosáhne do hry, nebo naopak František Cipro už usoudil, že do konce zápasu nebude střídat, ale zbývá ještě více jak 15 minut, takže tato varianta se zdá zatím spíše nepravděpodobná. Josef Pešice. Za ní František Cipro. Vedle něj jste viděli Jiřího Vávru, který si sedl na lavičku, takže zatím tomu střídání rozhodně nedojde. Čihury. Vácha. Dobře se teď probíjel Čihury. Kennedy Čihury. Stále ještě reprezentant Zimbabwe. Horvát. Neprostrčil na pěničku. Teplíští teď s ním trošku zbytečně odkopávají. Šanin. Pěnička. A Šanin. Už je po druhé v dnešním zápasu, kdy se Slanan Ašanin vlastně vyměnil roli. Těch svých obraných hlídačských úkolů se vydal do útoku a už po druhé zle zatopil Teplickým. Naštěstí pro domácí zatím ani jednou nemířil přesně. Slanan Ašanin.
Zatím nastoupil ve všech třech ligových utkáních pražské Slávie v podzimní části ligy. Opískána ruka, no. Domácí fanoušci teď trochu Milanu Brabcovi napověděli, on odpískal. Milan Brabec. Myslím, ale jinak v dnešním zápase bez větších problémů řídí utkání. Rozehrávat bude Petr Fousek. V 72. minutě. Zatím 0-0. Co teď? Kubík odvracel. Rampáček. Bude z toho jen out. Největší hudy se diví. Já myslím, že to bylo patrné z tohoto pohledu, že to faul byl. Přesto se jen vazuje. Teď zřejmě Jiří Vávra už opravdu nastoupí. Hráč, který si stále teprve hledá místo v základní sestavě. A Kennedy Čihury teď vidí žlutou kartu. Po dalším nedovoleném střetu. Patnáctinásobný reprezentant Zimbabwe. 78. utkání. Kennedy Čihury tedy čtvrtým hráčem pražské Slávie, který dostává žlutou kartu. Všechno se to zřejmě zatím neobejde bez ošetření. Tuto pauzu zatím slávisté v té třetí změně v poli zatím nevyužívají. Jiří Vávra, co si pamatujete zatím na jeho zřejmě životní gól poháru UEFA v Římě ve čtvrtfinále, který vlastně rozhodl o postupu do semifinále. Zbyněk Rampáček se už snad z toho střetu zotavil a bude se tedy moci pokračovat. Přibližně 12 minut nám zbývá do konce zápasu. Teplice Slávia zatím stále 0-0. Tento výsledek samozřejmě se zdá být výhodnějším pro domácí. Šance teď, ve které byl Radek Jivecký. Radek Jivecký, také rodák z Teplic, se takto dostal ke střele. Opět ale minul bránu Jana Stejskala. Pro domácí bude tento výsledek, pokud samozřejmě zápas takto skončí, bude určitě úspěchem, i když, jak jsme slyšeli slova Františka Cermana, no stále myslí jen na vítězství. To je určitě sympatický přístup od nováčka, ale pokud se na to podíváme reálně, v mužstvu Teplic vlastně v současnosti působí 7 nováčků v první lize, kteří především v tomto ročníku budou sbírat zkušenosti, samozřejmě v Teplicích si dali za cíl v této sezóně udržet ligu i pro další rok a samozřejmě i více než jeden rok. Opět ale nezdolný optimista František Cerman tvrdí, že mužstvo má reálně i na umístění kolem 9. příčky. Teď Verbíř, tam je šance. Tak co by Stroň? Ještě to zkoušel Verbíř. Znovu by Stroň. Je to gol! Je to gól! Petr Mistroň, muž, který před malou chvíli nastoupil do hry, střílí za obrovského jásotu všech 10 tisícových diváků a také ke spokojenému pohledu trenéra Františka Cermana první branku dnešního zápasu v 80. minutě, tedy Petr Mistroň.
podíváme se na to ještě jednou, v této chvíli se ještě neprosadil. Prtěla ale takto odcentroval, Pěnička nešťastně vlastně přihrál Bystroňovi a jeho ránu z halvoleje. Jan Stejskal už nedokázal bližší tyče zlikvidovat. Tak vydá. Geniální tah trenéra Františka Cervana. Petr Bystroň tedy v 80. minutě 1-0. Možná jste slyšeli originál komentář tady ze hřiště v Teplicích. Místní komentátor už snad radostí málem ani nemohl tu skvělou zprávu pro Teplice vyslovit. Slávia střídá, se sedmičkou odstoupí Edvard Lasota. S 15. by se tedy měl už konečně do hry zapojit Jiří Vávra. Ví, tenhle startu už odstřílený ligový hráč. Ačkoliv se tedy zdálo, že Slávia se z toho nepříjemného vstupu a neúspěšného vstupu do podzimu tou tříbrankovou výhrou doma s Českými Budějovicemi už dostala. Přece jenom určitá krize pramenící z velkého počtu odchodů hráčů a ze stále ještě nesehranosti týmu pokračuje i tady v Teplicích. Samozřejmě nic to neubírá na výborném bojovném výkonu Teplic v dnešním zápasu. Vidíte už mnohem spokojenější diváky. Co bude z toho? Tiskána ruka Pavla Verbíře. Slávia teď bude muset hodně spěchat. Lerch. Vácha. Je pískáno. Provinil se Vladislav Nikiska. Slávia velmi podobně musela dohánět jednobrankovou ztrátu v tom posledním přímém přenosu, ve kterém se Slávia objevila na obrazovkách naší televize, to znamená v tom pražském derby na Viktorce Žižkov. Před 14 dny se v tomto utkání Slávy v samém závěru utkání podařilo srovnat. Uvidíme, jestli se dnes tedy Teplickým podaří uhájit vítězství. Byl faul Hunala, ano. Je to tak. Tomáš Hunala se zlobí. Měl by si dávat ale velký pozor. Z první půle má žlutou. Navíc toto jako faul vypadalo. Tak určitě ještě zajímavých minimálně 6 minut nás čeká. Slávia prohrává na půdě nováčka první ligy v Teplicích 0-1. Kubík. Zápas dostal výrazně šťávu po té brance. Luboš Kubík. Horvát. To vypadalo na šlapák od Karla Váchy. Je také pískáno. Karel Vácha. Už to vypadá tak na 5 minut. Do konce toho řádného 90-minutového limitu pro dnešní zápas. Dlouhý odkop Libora Macháčka skončil u Kennedy Čihuryho. Brabec k Pěničkovi.
Hamlin to ještě stihne, ale před ním Brabec. Že by další průnik ponechána výhoda. A Šanin přidržen teď Diveckým. Získá na faul. František Cerman opět už u pomezní čáry. Vávra. A Šanin hezky si zpracoval míč a zkusil to. Slanana Šanin. Tento za druhou půli a vlastně za celý zápas nastřílel zřejmě více než kompletní ofenzíva Slávie dohromady. Vteřinky samozřejmě utíkají. Odhaduji takových 3,5-4 minuty. Teplice vedou 1-0. Tak co teď? Ale ještě to nebylo patrné, tak ale zřejmě byl odpískán faul Váchovi. Je pravda, že Vácha někdy skup přistrčil. Domácí tedy budou rozehrávat. Ladislav Mikiska je ještě ošetřován. No. Pokud se důkladněji zahledíte do grimasy. Zřejmě Mikiska bude chtít zápas dohrát, ale minimálně to bude muset dohrát zřejmě s velkou bolestí. Šanin. Pěnička. Znovu Šanin. Kubík. Olován Vávra, tak ne Pavel Horvát, pardon. Kubík teď opět našel Šanina. Čihury tam skákal, teď to Jiří Vávra, Pěnička, Horvát. Pavel Horvát teď požaduje na sudním Vrabcovi rohový kop. Uvidíme, zda si Libor Macháček při té ráně Pavla Horváta na míč sáhl nebo ne. Z tohoto pohledu těžko říci, ale spíše ne. Konec konců už je zbytečné v tuto chvíli spekulovat, jak to bylo. V každém případě se rozehrává od teplické brány. Zdá se, že spíše ne. Tepliští po druhé střídají, do hry by se měl zapojit Miroslav Chytra. Z diváky se loučí s jedenáctkou Radek Divecký. Je to už samozřejmě střídání z kategorie taktických, získat přece jen čas. Takže tedy Miroslav Chytra, hráč, který je v paměti fanoušků zřejmě nejvíce z jeho působení v pražských Bohemians. Působil také v lize ještě v Chebu. Tady vidíte, v zápětí chce František Cerman střídat ještě po třetí. Zatím se ještě hraje. Šanin. Lerch. Vidíte, poslední vteřinky zbývají. Wagner. Čistě mu sebral míč Verbíř a může jít dopředu. Na sebe má Hunala, míč mu ale odskočil. Nakonec ho ozbrojil Jiří Lerch. Tak vidíte, teď už hrajeme přes čas. Teplice vedou nad Sláví 1-0. Teplice tedy teď budou po třetí střídat. S devítkou ostupuje Pavel Verbíř. Tady ho máme. S 12 by měla stoupit Zdeněk Rollinger.
Viděli jste z pohledu Luboše Kubíka, pokud všechno skončí tak, jak v tuto chvíli je, Slavia poprvé na podzim v lize prohraje. Lér. Pěníčka, je to tady. Je to tady. Radost domácí lavičky. Teplice i ve svém druhém domácím vystoupení. V první lize v sezóně 96-97 vítězí. Poráží obhájce titulu pražskou Slavii. Za velké radosti vidíte celé hlavní tribuny. Samozřejmě i hráčů. Poráží tedy Teplice Slavii 1-0. My se samozřejmě pokusíme získat. Vidíte, co se děje na trávníku. My už máme připraven rozhovor. Pane Cermane, tak před utkáním jste mi připravil trošku jako hrdopíšek, když jste nechtěl brát bod a ono vám to vyšlo. Získali jste 3. Čím to bylo? No, bojovali jsme, viděli jste, diváci byli naším 12. hráčem a mužstvo za tu bojovnost i vítězství zasloužilo. Přesto ve druhém poločase, uprostřed druhého poločasu nebyla ve vás malá dušička? Ne, já už jsem ve fotbale tak dlouho, že vím, že ten fotbal má tolik tváří, že se může stát cokoliv. A věřil jsem, že čím víc to bude Slavii otvírat, že přece jenom se nám to otevře a že tu jednu branku dáme. Ze 4 zápasů máte 7 bodů, to je na nováčka excelentní rozjezd. No, já mě mrzí ty 2 body z Plzně, mohli jsme mít 9. Takže vy nejste spokojen? Nejsem spokojený, protože ty 2 body mě budou dlouho mrzet. Příště si spravíte chuť. Děkuju. No, když budeme takhle bojovat, já doufám, že ano. Gratulujem. Děkuju taky. To byl tedy František Cermán a my se teď podíváme na to nejdůležitější, co se dnes v Teplicích v předehrávce 4. kola odehrálo. Uvidíme tedy tu jedinou branku, kterou střelil v 80. minutě střídající Petr Bystroň. Tady vidíte, nejdříve zasáhl ještě Martina Pěničku po Verbířovi a Frťalovi se k němu opět přes Martina Pěničku míč znovu dostal a on v 80. minutě rozhodl o vítězství Teplice nad Slavií 1-0. Odtud z Teplic je to pro tuto chvíli vše, ale neloučíme se tady z tohoto stadionu nadlouho. V září, vlastně už 18. září, odtud můžete sledovat první kvalifikační utkání vicemistrů Evropy, to znamená České republiky proti Maltě. Samozřejmě nezapomeňte se dívat ani na naše další ligové přímé přenosy. V neděli vás samozřejmě čeká mini penalta a v pondělí pravidelná penalta. Takže s konstatováním, že v předehrávce 4. kola porazil nováček první ligy Teplice, obhájce titulu Slavii 1-0, se odtud z Teplic loučíme. Já vám přeji hezký zbytek dne a nashledanou.